Mladá Boleslav po dvou ligových zápasech bez výhry přijela do Ostravy. Znovu se obešla bez Vasila Kušeje, jehož přestup do Utrechtu se přitom stále nedokončil. Nehrál ani distancovaný Benson Sakala. Hned po úvodním hvězdu se tlačil do koncovky Tomáš Rigo, který vůbec poprvé nastoupil v základní sestavě. Potom Everton přenesl míč doprava na Ndefeho, ten si narazil s Buchtou a pohotově vypálil. Následně na Buchtu v centr vyskočil Michal Friedrich. Tu ještě nevěděl, že se za chvilku zraní a nedokončí ani první poločas. Ve 30. minutě vyrazil proti přesile obránců Kubala a vystřelil z hranice 16. Sympatický pokus, ale bez šance. O poznání blíž úspěchu byl Kubala v nastavení prvního poločasu, když si naběhl na Kpozu v pas a zblízka minul přední tyč. Zákrok večera si poté připsal Letáček. Ostravský golman vytáhl důležitý zákrok při povedené jedovce Jusufa. Po změně stran se blízkl Boula, vnikl do vápna a předal Evertonovi. Ten měl kolem sebe dostatek prostoru a parádním obstřelem na zadní poslal Baník do vedení. Druhý zásah mohl přidat Kpozo, jenže hlavičkoval z těsného offsideu a tak jeho gól neplatil. A nechybilo málo k tomu, aby záhy bylo srovnáno. Jusuf prodloužil autové vhazování k Dominiku Kostkovi a ten to měl na noze, ale nedal a to hosty mrzelo. V 59. minutě totiž vlétl do mladoboleslavského pokutového území Abdullahi Tanko, obešel Trmala a zvýšil na 2-0. Ve 72. minutě byl po rohu zablokován Kpozo, po něm se po míči ještě natahoval David Liška, místo střely upadl nicméně bez cizího zavinění. Po chvilce strávené na hřišti dostal nabito Almáši, na Trmala si však nepřišel. Na druhé straně se individuálně prosadil Solomon a ránu tohoto nigerijského křídelníka reflexivně vyrazil Letáček. Definitivně mohl Středočechy zlomit Matěj Šín, z bezprostřední blízkosti ovšem Trmala nepropálil. Neúnavný Kpozo v 87. minutě posadil balon na hlavu Almášiho, ten si ale na úvodní ligový gól nové sezony musí počkat. A že si Jiří Letáček zaslouží čisté konto, potvrdil v závěru, když zasáhl proti prudké hlavičce Polula. Baník vyhrál 2-0 a posunul se na 6. místo tabulky. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 7. Hráčem duelu vyhlásil Evertona a udělil mu...